lékaře specialisty, alergologická oddělení pociťují za poslední rok viditelný nárůst pacientů. Obyvatelé Olomouce stále více trápí prašnost a horší kvalita ovzduší. Veřejnost má možnost prostřednictvím internetových stránek města se podívat vlastně na údaje ze 3 měřicích stanic a u každé vlastně je znázorněn graf pro ty měřené veličiny. V Olomouckém kraji je největším problémem výskyt prašného aerosolu, tedy drobných prachových částic. Podle odborníků mají lidé problémy s dolními cestami dýchacími, větší počet dětí trpí alergiemi a zhoršujícím se astmatem. A dýchá si už docela dobře. Pravdou je, že když jdete okolo nějakého hlavního tahu, okolo nějaké hlavní dálnice, který je tady hodně v Olomouci, tak tam s dítětem radši ne. Problémy si však mnohdy způsobují i lidé sami. S ohledem na zdražování se vrací k pevným palivům a jelikož chtějí ušetřit, pálí vše, co spálit jde. Přes zimu samozřejmě k tomu přispívá i topení. U nás v obci samozřejmě většina domácností topí plynem, používá se menší množství uhlí, dřevo a samozřejmě máme zde i některé výtečníky, kteří používají ku příkladu stará okna a různé druhy odpadů. Právě vzrůst dopravní infrastruktury a větší počet automobilů zásadní kvalitu ovzduší ovlivňuje. Důraz na emise u automobilů je pořád vyšší a vyšší.